Vážení přátelé, dobrý den a krásný den s Gameballem. Zdraví vás u dalšího dílu naší Let's Playové série na hru SimCity. Jsem moc rád, že se koukáte i na 16. díl této šílené, super crazy, absolutně mega budovatelsko šáhlé strategické Let's Playové série. Tak, asi bych to shrnul. A jak si můžete všimnout, jsme opět v našem městě Slezoland, což je jenom pro ty, kteří by třeba poslední půl rok nebo jak dlouho už to točím spali, je jedno ze tří velkých měst. Jolandino Poprsí, které teda je úplně zdemolované, Stanleyho koule a poté tu máme tedy Slezoland v návaznosti na velmi úspěšnou sérii Prasátko Slezina, na jehož další díl se můžete těšit, doufám, už v sobotu. Pojďme se podívat, co tady mají naši občané za problém. Ach jo, jsem zralý do postele. No tak jako to člověk asi většinou udělá to, že si jde co? Lehnout do postele, jak chytré. Má si Melony chce vyměnit za štěstí. Takže ta dáma nebo ten pán, my tady máme nějaký bordel, o tom nějak úplně moc nevím. Můžeme ho sledovat a schválně kam pak dojde, schválně kde pak se nám provalí tady. Takže tady, no vypadá to na první pohled, to vypadá tak jako nevinně, jo. Ale přeci jenom, prostě továrna naštěstí často vypadá různě. No dobře, takže koukněme se na to, co se za Simoleony tady dá v našem městě utratit. No dobře, počkej, pojďme dál od tohoto divného tématu. Co mě došlo, když jsem upravoval minulý díl, bylo, že můžu postavit další magistrát, nebo další odbor magistrátu a hledám ještě nějaký, který bychom neměli v regionu. A jak tak vidím, tak už máme všechny. Který by se nám tady asi nejvíce hodil? Odbor turistického ruchu? Ne, dopravy. Udělejte něco pro dojíždějící zaměstnance, turistický ruch? Ne. No, takže bychom zkusili odbor bezpečnosti, protože technické služby já nevím. Tak zkusíme toto. Zkusíme toto, postavíme to, aby tak nějak, aby se dalo ještě přistavovat, aby se dali přistavovat nějaké další magistráty a nějak tu tady vidím moc bublinek na můj vkus, co pak tady je. Máte právo zůstat sticha, to znamená sklapněte, ježiš, to je zase nějaký hasič tady, to se zase vopil nějaký hasič a myslí si o sobě, že je policista. Ježiš, co tam děláte vy, chlapi? Ježiš, se tam zase ožrali normálně, to je, moji hasiči jsou neskuteční ožralové. Co pak máme tady? Nikdy jsem si nemyslel, že bude tak těžké najít tu dobré manažery. Nemáme manažery, což znamená, že asi nemáme dostatečně vyvinutou střední třídu. Kopal jsem na zahradě a najednou ze země začávaly taková černá lepkavá tekutina. To bude asi proto, že prosím pěkně, ty člověče, na té své zahradě tady hrabeš za továrnou, která se jmenuje Dirty Factory, neboli špinavá továrna, takže promiň, ale s tím se asi tak nějak počítá trochu. Já jako nevím, co ty lidi si myslí, prostě to je jak kdybych řekl, hele, šel jsem na skládku, ty, a tam byly odpadky normálně, tam bylo odpadku, ale to mě nebudeš věřit, no takže asi něco na ten způsob. Dobře, pojďme opět trošku posunout naše město. No jo, a to mě chcete říct, že tohle je dobře, tak ale to znamená, že asi, že nejen, že tohle teda je úplná blbost, co jsem teďka udělal, že musíme samozřejmě udělat zatáčku, ale že už se nám tady od kdy je tohle zatáčka? Tak, prosím, ano, to je hezčí, já to vezmu takhle, aby mu to došlo. What? What's your fucking problem? Ne, aktuální zprávy, co se to děje, já chci vědět, co se to děje, ne, Godzilla, Ježiši Kriste, no tak vidíte, megafilm přímo tady u nás, ne, small business tam padá, o můj bože, a teď by ty záběry na ty lidi, jak tam takhle běžej, tam pryč to, v hromadách, pane bože, Godzilla prochází městem, Vidíte, teď kdybych si vzal kameru, tak by se ze mě stal zcela jistě uznávaný filmař a viděl bych aspoň 90 milionů dolarů. Co? No. Koukejte, panika, všichni skákají do moře, když to není vidět. Godzilla pokračuje do moře, zase do moře, teď to je řeka, kovi, to je řeka.
No tak to si pomohla, teda opravdu, to je nějaká nadprůměrně inteligentní Godzilla, že prostě tady chrlí oheň do řeky, že jo, to jako, to jsi viděla kde, prosím tě, to ses asi koukala na nějaký špatný akční film. Hele, ona asi loví mušle. Ne, ona pokračuje na ostrov, ne, hlavně nech skládku odpadu, ne, skládku odpadu, prosím, jen tu ne. Ne, ty potvoro, ty jedna. Ona žere odpadky. Aha. Tak to už chápu. Koukejte, jaký chutnají odpadky. Ale to je hezké. To je hezké. No tak nám aspoň vyčistí odpadky. Přijdi častěji, normálně choď k nám na pravidelné návštěvy. Vždycky nám takhle sežereš odpadky a bude to super, jo? Tak jo. Tak prej ne. Ale máme takovou sympatickou Godzillu, co nám prostě čistí tady naši skládku. Vidíte tady už hasiči nebo kdo, ale ty... Jo, ona vylezla ze skládky. No, tak se podívejme, co tady za touto sympatickou návštěvou, která samozřejmě musela přijít, protože právě teď v kinech startuje Godzilla, takže aspoň jste viděli takový malý trailer, ještě bychom to mohli nějak doplnit. Počkejte, já zkusím nějaké dramatické pózy. Oh, určitě nás všechny sežere. Sousedka si myslí, že jsem se zbláznil. Podle toho jejího výrazu... Ahoj. How to be awkward, part 2. OK, tak jo, dobře. Právě tady paní sousedka stála na chodníku a tak jako její pohled vypadal asi takto. jako vážně? Proč? Řekněte mě proč, když už se nám teda začne dařit po dlouhé době, začne jakoby se tady něco dít, vypadat, že třeba jako už se tady něco staví, už se tady něco buduje. Ne, tak prostě tady přijde ty opako ještě a projde si to tady normálně. To je sprostý úplně. No vidíte to, krásně nám vyčistila odpadky, takže vlastně Godzilla by se dala volně přeložit jako velká popelnice. Třeba God a Zilla, tak to je jako bůh, takže jako boží. A Zilla může být v nějaké svahilštině popelnice, takže boží popelnice a máme to vyřešené. Takže přišla boží popelnice, tady to trošku zhlamstlo. Au, moje záda, tentokrát budu potřebovat operaci. Ne, o tom už jsme se bavili, potřebovat budeš kosmodisk, já rozhodně nedělám reklamu, ale potřebovat ho budeš, se s tím smiř. OK, máme skoro $500,000, to bychom měli to bychom měli nějak proinvestovat. A jak se dá proinvestovat $500,000 v této šílené hře? Velmi jednoduše. Takhle vám to řeknu. Velmi, velmi, velmi jednoduše. Tak, konečně se nám podařilo udělat tu zatáčku, vidíte, prostě ta hra potřebuje pár minutek na to, aby si jako oddychla, aby jako si tak nějak řekla, tak má to cenu, nemá to cenu, mám to dělat, nemám to dělat, ale tak já mu tu zatáčku udělám, ať má radost, on je takový chudák, jo, tak se tvářil jako, tak já mu dělám radost. Tak, no. No to je nádhera, to je skutečná nádhera, takhle vypadá prostě moderní architektura v praxi, tady vidíme velmi účinný semafor, který vám ukáže, jestli se můžete vydat do lesů, luhů a hájů, nebo nemůžete, ne prostě to je krása tohleto, to je nádhera. Pojďme se podívat, nedá se něco umístit ještě tam nahoru, ne to asi nepůjde, že? Mohli bychom zkusit, jenom tak trochu spíš ze srandy, než jako nějak vážně, udělat tunel, který by čistě teoreticky, což přestává být pomalu, ale jistě pravděpodobné, no proč to nejde příliš ostrý úhel? No tak, teď takhle to musí jít. No, jo. Woo! Vážení přátelé, máme tunel. Nevypadá to sice nějak... Uh,
Jako dobře, dobře, nemám nic proti, pokud to bude fungovat, nemám nic proti, takže jak vidíte, podařilo se nám tedy propojit tuto část města s tamtou, myslím, že je to absolutně k ničemu, ale udělali jsme si náš první tunel v sérii SimCity a bez tunelu by to nebylo ono, to si řekněme upřímně. Dobře, takže máme tunel a teď konečně už pojďme na ten rozvoj, já tady furt blábolím o tom, jak jako dneska to bude super, že konečně jako něco uděláme už a zatím jsem udělal, víte co, no, takové to. Teď vy to slovo znáte, já vám ho nemusím vysvětlovat. Tak, pojďme na to, uděláme tedy rezidenční zóny, tady všude bych je dal. Normálně, regulérně tady nasázíme, tady sice si asi tady dům nikdo nepostaví, ale třeba je někdo takový odvážný a udělá to. A pojďme se kouknout, největší poptávka je prosím pěkně po střední třídě, respektive střední třída má největší poptávku po rezidenčních zónách. Uf, řekl jsem to, je to dobrý. Takže postavíme park, který, jak už můžeme vidět podle počtu simelonu nebo těch znaků, bude pro střední třídu, což je park přírodní, takže pojďme klikatá parková stezka. Pojďme to tady trošku zalidnit, takže dáme jeden park sem, tady nám hned stoupla cena a mohli bychom rovnou ještě udělat to, tohle jsem teda rozhodně nechtěl udělat, já tady se musím takhle naklánět, protože tady mám mikrofon. On si totiž stále někdo stěžuje na kvalitu videa, tak jsem musel jako trošku na tom zapracovat, abyste mě nenařkli z toho, že jako mám nekvalitní zvuk, to by mě mrzelo a brečel bych celou noc a celý den a něco jsem na to chtěl najímat, celou noc a celý den, kovy nejede. Dneska nemám rýmovací formu, to si řekněme upřímně, ale dobře byla tu gozla. Požár se vymkl kontrole, může jít o váš dům. Ne, můj dům. A můj dům je v pořádku, díky bohu, ať si tam schořej všichni, ale hlavně můj dům. Dobře, tak jo, pojďme se podívat tedy, kde řádí požár. Proč pak jsou tady všichni takový smutní? Nemůžeme se dostat do žádných obchodů. Je, ale to je tak smutný, to mě tak Ne! What happened? Svátá noc, daj slov. Retardace právě přerostla únosnou míru. Oni, to normálně, hele, tady... Tohle to není přístav, tohle není přístav. Tady prostě přelepili jakoby slovo přístav nebo trajektový terminál a nalepili tam normálně kroužek sebevrahu, protože tady normálně oni se tady hromadně sejdou, všichni se tady posejdou, počkejte, to zrychlíme si čas, čas máme naplno. Schválně, to za chvilku uvidíte, jo, za chvilku se sem začnou takhle kupit, nebo až na večer možná, na to se koukneme za chvíli. Každopádně, oni tady udělají takovou velkou skupinu, ano, přesně tuto, a všichni hromadně naskáčou do moře, prosím pěkně, koukněme se na to, jak nám tady skáčou do moře, ano, tady už čekají, říkají si, ten starost, já už to s ním nemůžu vydržet, teď jsem ho slyšela, jak zpíval, to bylo strašné, musíme spáchat sebevraždu, dál už to nejde. Moje dítě z toho má trauma, ono přišlo o sluch, když to slyšelo. Ale tohle mě teda trochu štve, tyhle dopravní problémy, co to prosím pěkně zase má znamenat tohle, kde se tady vezme tolik aut? Já to nechápu, hele, koukněte, levitující kouzlo! Ach, bože můj. Myslel jsem si, že tohle je možné jenom ve věšteckých městech. Mýlil jsem se. Já jsem tady totiž udělal jenom tu přírodní, jak to říct, prostě jenom tuhle tu normální třídu, ale kdybych postavil třídu s vysokou hustotou, tak by teoreticky mohlo dojít k tomu, co se děje právě teď a to, že najednou všechno jde krásně, no to je nádhera, to jsem ani nečekal, že to bude takhle jednoduše vyřešit, takže dáme vysokou hustotu i sem a najednou tradá, zácpa je pryč. To znělo jak z nějaké reklamy. Tradá, zácpa je pryč. Vyzkoušejte naše nové projímadlo. Vylepšíme si magistrát a přistavíme další odbor. Já vůbec nevím, jaký odbor bych měl stavět, takže možná zatím žádný stavět nebudu.
Možná bychom si mohli dát dopravu, ale ten už tady v tom regionu máme asi bambilionkrát. Heliport si uděláme, to je velmi důležité. K čemu vůbec je takový heliport? Pro starosty, kteří mají velkolepé antré rádi, no tak to teda, to nevím, jestli je úplně on čo. Dobře, dáme si tady ceduly, to je hlavní věc, kterou jsem teď chtěl udělat a tím končíme, takže tím jsme splnili naše úkoly. Nemáme schválenou vilu, my nemůžeme bydlet ve vile, jako proč? Co pak tady je za problém? No? Čekárna je přeplněna simíky, kteří potřebují ošetření, potřebujeme další nemocniční pokoj, abychom ten nápor zvládli. Dobře, dobře, klídek, v pohodě. Jo, oni mají ale teda fakt jakože plno. Už jsem někde, máme totiž strašně moc peněz, já nevím co s nima, tak je musíme rozházet co nejrychleji. Mohli bychom udělat nemocnici, ale jakože fakt velkou, super huge nemocnici. Takže pozor, my vlastně ze Slézolandu uděláme, jak to říct, něco jako takové nemocniční centrum. A koukněte na to, wow, obrovská nemocnice, která bude, doufejme, přijímat pacienty z celého našeho regionu, zbouráme naši kliniku a já doufám, že tady teda všechno bude fungovat jak má. Centrum péče o tělo. Takže co to tady, to jsme ještě neskoušeli, tak aspoň velká premiéra, pozor, tadam, tadada, vysílá pojízdní salon péče o tělo, který navštěvuje domácnosti ve městě. Dodávka s těmito službami nabízí simíkům očistu, to zní jak náboženská sekta, a možnost zbavení se různé havěti způsobující nemoci, no třeba peněz, to, no na těch penězích to je bakterií. Prosím vás, kdybyste mě někde potkali, tak já vám rád provedu očistu, ne, to zní hodně uchylně, kdybyste mě někde potkali, pokus číslo 2, a chtěli očistit svou duši a především své zdraví, tak mě dejte všechny své peníze, protože na těch penězích to je bakterie, já už se o ně nějak postarám, já to zvládnu, já se pro vás obětuji. Dejte mi všechny peníze, co máte, prostě obětujte se, já vás zachráním. Jako samozřejmě je to velká oběť, já to chápu, že teďka tleskáte a skáčete na židle a říkáte si, konečně se našel někdo, kdo spasí naše lidstvo. Začínám se propadat do jakýchsi takových nespecifikovatelných psychostavů. Což není vůbec pozitivní, protože natáčím video a chci působit tak nějak příčetně. Podíváme se, nastavte na 200 stupňů, ale co, dám to aspoň na 400. Ne, to není dobrý nápad. Pojďme se podívat, co dělají naši obyvatelé dál. A co pak máme tady? Policie. Naše vězeňské cely jsou přeplně. Tyve, my máme ve městě, máme město úplně narvané recidivisty. Narvané šílenci, narvané cvoky, kteří nemají na práci nic lepšího, než rabovat celé naše město. Oh, sad. Smutné, ano, je to smutné. Ono teoreticky, pojďme se na to kouknout. Když bude chtít zasáhnout hasič odsud tady, tak musí překonat napínavou cestu odsud sem, jo, tak to zase není tak strašné. Jo, takže ono teoreticky to město je propojené, ale toto je strašné. Toto není nic jiného než strašné. Někdo mě vždycky tam dobrodějsky radí, abych udělal kruhový objezd, to jsem zkoušel v livestreamu, ten efekt je nulový. Co máme, no prostě to je zácpa úplně neskutečná. Musíme vymyslet ještě nějakou alternativní cestu, třeba to propojit tudy. To prostě jinak to nepůjde, jinak to nepůjde, musíme udělat dvě propojovací cesty, jinak jsme prostě totálně na hraní. Takže pojďme se na to podívat. Já bych to napojil možná až takhle nakonec. Jo, a na to rovnou napojím tu cestu z přístavu. Tak, koukněme se na to, máme to hotové, najednou nám tady budou vznikat zácpy. Ale my si s tím poradíme, pozor na to, my si s tím opravdu poradíme. Jsem to zboural zase nějaký dům, to je strašný se mnou, to je strašný, já normálně neznám tady v tom vůbec bratra, ani sestru, ani nikoho, a já jsem to vůbec nemusel bourat, teď mě tak napadá. Protože jsem to stejně nenapojím, jsem taky ne. Oh, já jsem se akorát zboural jeden dům, to je všechno, čeho jsem tím dosáhl. Oh, můj bože, cítím se tak provinile. Ne, kecám, necítím se vůbec provinile. Ale je to smutné, je to smutné. A koukněte se na to, já doufám teda, že toto opatření pomohlo s tím vyřešit dopravní problémy. Bylo by to super, protože mě by asi už jako úplně nic jiného nenapadlo, jak to nějak ošéfovat tady. OK, takže to bychom měli, co to pro boha je tohleto zas, co to je tady? To je jakoby, počka, ono je to celý jakoby,
Aha, tak aspoň na tu křižovatku to necháme, ať je to s vysokou hustotou, ať to hezky jede. Protože mám takový pocit, že stačí, když připojíte, třeba máte 4 třídy, nebo se jakoby setkávají v jedné křižovatce a stačí, když jedna z nich je třeba jenom ta přírodní, nebo jak se jmenuje, se střední hustotou, tak už potom celá křižovatka mám takový pocit, že je jenom s nějakou střední hustotou, což je špatné, takže já to radši dělám vždycky takhle. Ale nevím, jestli vám tu právě nepředstavuji nějaký blud a tvářím se u toho seriózně, to je taky druhá možnost, ale to neřešme. Tak jo, co by se stalo, kdybych domov, ale my nemůžeme zbourat domov důchodců. Ale můžeme udělat domov pro seniory. Jestli si pamatujete, před nedávnou dobou proběhla taková malá revoluce, všechny domovy důchodců se náhle z ničeho nic přejmenovali na domov pro seniory. Ono to teda zní samozřejmě tak jakoby jemněji, lépe, tak jako hezky, šetrně, ale hlavně si myslím, což uvidíte za chvíli, že v podstatě domov pro seniory, to je nadřazeno na domov důchodců. Takže pozor, my si teď postavíme domov pro seniory, sídlo seniorů tady celého kraje. Takže vidíte, najednou máme pokrytí policejními službami i pro sousedy. Myslím si, že odteď už v našem městě rozhodně nebudeme mít s žádnými zloději problém. Co pak my tady můžeme postavit? Máme nějakou základní kapacitu 50 lidí do vězeňských cel. Kolik máme na starém důchodějáku? Jenom 40, tak to je lepší, to je lepší. Policejní vozy 4, tady máme kolik? Policejní vozy 10, takže budeme muset přistavit nějaké depo, což je to, o můj bože, no tak to vypadá epicky, to vypadá hodně epicky, parkoviště policejních vozů, OK. Že bych postavil ještě jedno, já se do toho začínám nějak vžívat. Ne, potom by to mohlo být moc drahé, už zase musím dávat pozor. Vězeňské cely, těch máme až. Centrum prevence kriminality, podnikněte proaktivní kroky k potlačení zločinnosti. Vyšlete do škol, parků, na další místa feťáky. Ne, policejní strážníky, neboli důchodce, aby dětem vysvětlovali, jak důležitý je boj proti kriminalitě. OK, přistavací terminál, policejní helikoptéry. Jsou epic, já normálně rozfofruju všechny peníze teďka, ale mně se to tak líbí. Hele, budeme mít helikoptéru naši policejní vlastní, jo, ho, ho. To je přesně ono, to je přesně to, co jsem chtěl. A postavíme si samozřejmě i centrum prevence kriminality. A koukejte, už tady nějaký zloděj kouká na to asi. Spáchal zločin, vrací se domů. Tak on asi dřív bydlel na tom místě, kde jsem postavil policejní centrálu a teď říká, to nevypadá úplně nejlíp, že jo? Tak budu se tvářit nenápadně. Ty jo, ale tak to je pecka. Tak jako jestli bydlíte někde, kde vám na místě vašeho bývalého domu postaví policejní centrálu a vy jste zloděj, tak to může být dost depresivní. Pojďme se kouknout, co on udělal. On tady vlezl do tohoto domu, ze kterého teď vylezl nějaký polský zájezd. Očividně. Jo, a tady máme ten náš pověstný. Ano, elektroinstalace. Známe elektroinstalace. Elektroinstalace, no to určitě. Tak. No a já si myslím, že tady naše město nevypadá vůbec špatně. Pojďme se na to takhle podívat z perspektivy samozřejmě vysoké. Já myslím, že je to docela povedené. No to je povedené, to je, já vždycky povedené používám v takovém jakoby smyslu. Jak to máme s těmi zónami? Stále je největší poptávka po těch pro střední třídu, takže já bych opět podpořil tady střední třídu nějakým velkým super megaparkem, který by je tady nějak trochu uklidní, ale myslíte, že tady by to pomohlo? Ano, já myslím, že jo, teďka najednou, hele, všichni jsou happy, což je super, to jsme přesně potřebovali, ten park je teda mega zlobří, obrovský. Žhář z města Stanleyho koule ohrožuje místní domácnosti. To zní strašně. Hele, ale vy se s ním vypořádáte, ne, policie, nebo... Kriminalitu ve městě popravdě řečeno moc nezvládáme, to myslíte vážně? To nemyslej vážně, já jim postavím domov pro seniory, oni nezvládají. Možná by bylo dobré přidat parkoviště hlídkovacích vozů. Další policejní stanice. To určitě. Já ti tady přidám, hele, dvě stanoviště hlídkujících vozů. A to je všechno, když koukej, kolik tady toho mají. No to nemají v Los Angeles tolik policejních vozů. A ono jim to stále nestačí. Jak jsou nároční. Všechno se mění. Jedna věc zůstává, naši policejní úředníci, případně členové policejního sboru, mají stále stejné problémy a to je, že už na to nemají roky. Tenhle si užívá čerstvý vzduch a tenhle tak...
Pozor, pozor, že by si začali konečně vážit přírody. To tak bývá ke stáru, že už začnete jakoby pociťovat, že jako ta příroda je vám blíž a tak vůbec. No prostě znáte to. Tak jo, pojďme se podívat, co se děje. Hej, starosto, sousední město čeká, až vybudeme autobusový terminál, abychom k ním mohli posílat autobusy plné spokojených. Máte pravdu. My máme totiž ve všech městech okolo autobusové terminály, kdežto v tomto městě ještě žádný není. No tady vidíte, jak jsme to podpořili, takže tady všude rostou domy. Zároveň tady máme místa pro vyšší třídu. Daně nás ničí. Ničí je daně. No tak, můžeme si zahrát na hodné chlapce a daně jim trošičku snížit. Na tu základní hodnotu, teda kde už byli předtím. Takže by mohli být veselější, čistě teoreticky. A pojďme tedy postavit autobusový terminál. Nevím, jestli rovnou tenhle velký, nebo bude stačit jenom depo autobusu kyvadlové dopravy, ale asi budeme muset postavit velký terminál. Což teda nevím, to už začíná hraničit s tím, že to zabírá až moc místa. A zase tady potom rozvádět po celém městě tu autobusovou dopravu, no já nevím. Kdybych postavil čistě teoreticky, tady teda je mi líto těch krásných budov, ale čistě teoreticky, kdybych třeba tady postavil autobusový terminál, co se stane? Kdybych nepostavil žádnou zastávku teď, budou tam dojíždět autobusy nebo ne? To mě totiž hrozně zajímalo. OK. Nevím, jestli budeme stavět nějaké školy, protože teoreticky oni můžou dojíždět do jiných měst, i když to možná bude potřeba. Pojďme se kouknout, co nám to nabízí za informace. Ne, tak očividně nám to žádné nenabízí. OK. Tak postavíme aspoň ještě jedno takhle depo, nebo dvě. A uvidíme, co se bude dít, jestli to bude fungovat nebo ne. Že by teoreticky ty autobusy měly být meziměstské, takže jo, ale oni musí, Ježíši Kriste, Ježíš, já to ani nechci vidět. Ne, tak už se na to koukám. Jo, a už nám tady jedou první autobusy v dáli, dobře, takže se prokousávají naší špatnou dopravou a koukejte, jak ten nadjezd je tedy teda ten frekventovaný, absolutně neskutečně frekventovaný. To je děsivé, tak já ho asi budu se časem zbourat, to ještě uvidíme, i když teďka po něm pár aut přejelo, tak třeba ho bude i někdo někdy využívat. No uvidíme. Zkusíme se tady podívat. Tak to ne. Ten autobus je strašně předspaný. Hodím se marot. No tak vidíte. Takže očividně to funguje až moc dobře. Najednou se nám tu vyrojila spousta lidí. Takže pojďme ještě přistavit nějaká autobusová depa, ať jsou spokojení. A teď teda nám obrovsky vzrostou určitě výdaje. Všechny možné. Na policii máme obrovské výdaje. Na dopravu teď máme výdaje. Na zdraví. Ale hold, to se nedá nic dělat, to musíme zaplatit, aby byli naši obyvatelé šťastní a přistěhovávali se stále a stále do našeho města. Prostě to známe už velmi dobře z minulých dílů. Tak, pojďme si tady udělat silnici, ale zase jak to udělat, aby jejkote, mankote, proč to je vždycky tak složité, proč to nemůže být prostě jednoduché, ale to ne. Jo, ono to chce navazovat jakoby plynule na tu křižovatku, no tak to máš smůlu teda. To máš smůlu, vážená silnice, budeš prostě zakřivená, no, nedá se nic dělat. Tak a můžeme rovnou přistavit nějaké komerční zóny, bych dal. A ještě, no, já bych je protáhl rovnou třeba, ať jako už jich máme víc. Tady je poptávka po nějakých jakoby v hodně drahých oblastech. A tady mě tak nějak došlo, že jakoby vůbec žádné ani nemáme. Takže teoreticky tady můžeme udělat místo pro pár komerčních zón v takové té nejbohatší oblasti. Takže pozor, my si to tady... Ne, oni už tady rovnou zase začínají stavět, protože se jim tady líbí, ale já jim to nedovolím. A postavíme tady teda komerční zónu, ať teda mají kde nakupovat. Co pak tady... Chybějící obchody či parky, no tak park tu měli, obchody ne, teď tu budou mít i nějaké obchody, takže už by měli být teoreticky šťastnější, protože jim tady vyroste nějaký velký obchodák, jak to tak vypadá, vypadá to, že to roste docela slušně, OK. Co se děje v amfiteátru, jsou tady vůbec nějaká představení nebo nic, jako no, jsou tu nějakcí dva lidé, jeden tady kovboj nějaký, počkej. Starám se, aby byl park krásný, no to vidím teda, ty pracuješ úplně naplno, čověče, ty tady rotuješ. Ty jo, park krásný. No, tak dobře. No a tady ten na ně jako kouká. Jako fakt? Jen tak blbnu. Tak koukejte, jak umí někteří lidé blbnout, jo? To prostě, to neumí jen tak nikdo takhle blbnout. Takhle si zablbnout prostě.
Hej, co děláš? Co? Já blbnu. Aha. Tak jo. Jo, dnešní díl je opravdu velmi zajímavý. Aha, ale jakoby nějaký nebyl. Tak, to nám projela luč, ty. Aj, stoj! Tak nic, no. OK, pojďme se tady podívat, jak to vypadá. Já jsem se nekoukl na začátku, kolik lidí jsme měli, ale očividně nám stále počet obyvatel narůstá, což je skvělé. Tady ti lidé tady budou bydlet jakoby v blízkosti továren, což jim určitě nebude vyhovovat. Takže bychom jim tady mohli udělat něco, co by jim trošku zvedlo náladu. Co pak je za problém? Potřebujeme více obchodů. Ty lidi se prostě bez těch obchodů vůbec neobejdou, ale tady teda zrovna koukám, že v tomto místě mají nějaký speciální problém s těmi obchody. Takže opět, zkusíme to tady trošku jakoby vybourat a zkusíme to i tady trochu vybourat. A postavíme zde komerční zóny, aby byli lidé spokojení. Tak, protože nesmím dovolit, aby byli nespokojení tady kvůli tomu, že nemají obchody. No a já si myslím, že co se týče pokrytí komerčních zón, tak teď už by to snad mělo být bez problému a ono, možná oni se tam nemají jak dopravit. Na pohotovost rychle, zaznamenejte 50 odvezených simíků a ošetřených zraněních během já nevím čeho, to už jsem nestihl dočíst. Nízká hodnota pozemků tady, no tak já předpokládám, že když jsou u nemocnice, tak by měli mít docela solidní hodnotu pozemků. No tak zkusíme ji trochu zvýšit, ale zkusíme tady udělat nějaký formální parčík, jestli to tady zkusíme nějak tady zahýbat tady s tím obyvatelstvem, které není úplně nadšené, a teď už jsou veselější. Takže teď jsme jim zvedli podle mě hodnotu pozemků, aspoň nějak tak v nějaké určité míře, ale ti to jsou furt tak jako nic moc, nemůžeme se dostat do žádných obchodů. To nemají auto? Já bych mohl udělat nějaká ta parkoviště. To je, já nevím, kde to je tady přesně, ano, parkoviště P&R, nebo nevím, jak to přečíst. Tak těch bychom mohli udělat pár tady u těch komerčních zón, to by se totiž mohlo teoreticky hodit. Takže pojďme třeba jedno udělat sem. Mně stejně nic asi většího nevyroste. Což by se tady mohlo hodit, protože je to u těch komerčních zón. Ale jinak mě nenapadá, jak jim nějak pomoci. Asi budeme muset časem postavit ještě nějakou autobusovou dopravu, nebo aspoň tu tramvaj, když už nic. Ale ta tramvaj teda to bude asi hodně rozsáhlá. Máme tu každopádně autobusový terminál, což znamená, že jsme propojeni už se všemi městy, aspoň by to tak tady mělo být, že bychom měli být propojeni se všemi městy v okolí, se všemi těmi věšteckými samozřejmě. A pojďme se podívat, tak, velký mrakodrap, ano, tady mají prosím pěkně jednu míchačku na celý mrakodrap. A tady jeřáb dokonce, no tak to jsou velký kluci s jeřábem, ale to vypadá, že už nám to tady roste do takových jako pomalu mrakodrapů, to je hodně hezké, tohle asi bude nejvyšší budova, bych si tak tipnul jako, protože to vypadá, že roste stále a stále. A to nám samozřejmě vyhovuje, čím vyšší budovy, tím víc je to cool. I když teda na Stanleyho koule můžeme stále jen mlsně koukat. Tak to znělo extrémně dvojsmyslné teďka, ale dobře. Takže to samozřejmě ještě máme co dohánět. No podívejte se na to, to je nějaká nová Empire State Building, tady normálně to bude velká nákupní galerie. Já doufám, že se ten zvuk tady zlepšil. Jenom takhle mimochodem, měl by. A zároveň uvažuje ještě nějakou specializaci, že jo, by to chtělo pro to město, jako turistiku máme úplně všude, všude máme turistiku, máme kasína, máme tohle, máme tamhleto. A co nemáme? Elektronika. Neschváleno, obchod. Že bychom obchodovali, ale to musíme mít nejdřív s čím obchodovat. Vrtná těžba, ropu nemáme, pokud si dobře pamatuji. Abychom teď začali tady těžit železnou rudu, to už je trochu pozdě, protože největší naleziště železné rudy se nachází právě tady, kde je docela už bohatýrská a taková vyvinutá oblast, takže to by mě bylo i trochu líto. No krásný, máme tady velký mrakodrápek a tady nám roste druhý, no takže to je nádhera, naše město se začíná stávat slavným a krásným. Ne, oni protestují. Starostokovi Gameball.cz, musíme myslet na budoucnost. Město se začíná zvětšovat a místa máme jen určité množství. No právě, bohužel. Co se stane, když už ve městě nemáte pro lidi dost místa k bydlení? Velká arkologie, nevím. Musíte začít uvažovat o stavbě arkologie, nevím. Bude to velký podnik, ale jen tak zachováme životní prostor v regionu. Tak, teď mě teda hodně zajímá, co to je. To je velké dílo, to je mi jasné. Probíhá stavba velkého díla? To se mi nezdá.
Arkolog je výstava tohoto vysokého díla, které představuje vrchol lidského architektonického umění, vyžaduje pracovní síly a zdroje. Tento koncentrovaný ekosystém zahrnuje vše, co potřebuje početná komunita obyvatel k životu. Semíci se bydlí, ale mohou z nich mohou dojíždět. Tyjo, ale na to potřebuje strašně moc kovů, slitin a hlavně televizory. To je nejdůležitější, no ale to já nemám. Jak já to mám postavit, když to nemám? Nemám žádné slitiny, nemám plasty, vůbec nic. Já mám jenom turismus, já můžu postavit nějaké letiště, by se hodilo, ale to tady je zřejmě vesmírné centrum, no to je mezinárodní letiště, ale na to taky potřebuji kovy a slitiny a já nevím co všechno. Nevím, jestli to jde nakoupit, ale o tom dost silně pochybuju. Tak jo. Co pak tady je za problém? Dostupné vozy z Lézolen. Zvolte zbrana, jo, dobře, a můžeme i pomáhat, co se týče policejních vozů. 32 policejních aut, tak to u nás nemůže být přece už žádná vůbec kriminalita, snad ani to není možné. Tak jo, já si tedy myslím, že se nám za tento díl podařilo udělat spoustu věcí. Jo, zase takovou spoustu, přeci jenom ne. Ale postarali jsme se o to, aby byli nejšťastnější, nebo aby byli aspoň trochu šťastní lidé v nejobydlenější části města. Myslím, že se nám podařilo docela odvážně se poprat s tou dopravní zácpou, která tu byla. I když stále vznikají, tak myslím, že toto propojení poměrně pomohlo. Ale jak už známe, tak stále budou určitě problémy s dopravou. Rozšířili jsme samozřejmě město o další vysoké ulice, no a tady nám očividně možná roste ještě vyšší mrakodrap, takže už máme i první mrakodrapy, rozrostly se nám i zóny pro střední obyvatelstvo, postavili jsme také autobusový terminál, který nám skvěle funguje, kroužek sebevrahu je stále spokojený, odpadky spalujeme a navíc nám je Godzilla pomohla trošku likvidovat a zároveň, jak vidíte, tak se nám zvětšují i továrny, takže myslím, že zatím všechno hraje v náš prospěch, ale dlouho to určitě nebude trvat. Já se na vás těším u dalších dílů našeho SimCity, toto SimCity bylo takové hodně šílené. Možná trošku klidnější, než bývá častěji, ale myslím, že to byla taková daň za to, aby jsme stihli něco udělat, protože já většinou, když jakoby mluvím hodně o něčem, tak potom o to méně hraju. Tak jo, mějte se moc pěkně, děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa, těším se na vás u dalších dílů. Ahoj. Doot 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 do